Ti estébáci byli ale pracovití. Ti popsali víc stránek než spisovatelé v exilu. Kolik je tu jen burešů, to se nedivím, že toho zmetka volí tolik lidí. Vždyť to jsou všichni jeho spolupracovníci. Tak a strčím tady složku fialí a označím ho za estebáka, pod krycím jménem Neschopák. Tak ho hned každý pozná. Potřebuji si tu najít nějaké loutky, co mi půjdou na ruku. Vláda bude potřebovat obměnu. Zkusím něco podle abecedy. Fiala? Naštěstí mě v Agrofertu vyzbrojili. Jen jestli ten postřik na řepku bude fungovat i na fialu. Babiš, nezdá se mi to. Tak to konečně ukončíme. Stůj, nebo s tebou šlehnu. Stůj, anebo vystříknu. Babiši, vracíš se na místo činu, to bude tvůj konec. Fialo, jestli střílíš, jako vedeš zemi, tak se ničeho fakt bát nemusím. Fialo, děkuji, ale nekouřím. Ten krám jste vysoutěžili na obraně? Kolik to zase stálo státní pokladnu? Stíhačky F-16 byly drahé, tak se musí šetřit. Ale to vy, babiši, neznáte, že? Vy jste ty státní peníze rozfofroval jako v Monte Carlu. Co tu, Fialo, pohledáváte? Nemáte vést Evropskou unii? Hledáte lidi? A co tu děláte vy, babiši? Jeden spis vám nestačí? Že vy tady chodíte udávat ze zvyku, ale STB už není. Jalo, vždyť vy jste taky takový STBák. Neustále mě pronásledujete a hážete na mne všechno, co se vám nedáří. Vidíte kolem sebe samé imperialistické škůdce. Já jsem vaše mandelinka bramborová, že? Vy jste zase výplod nepovedené ekonomické transformace. My se neumíme ani zabít. To jsme to dopracovali. Tam, kde je tma, musí přijít světlo. A po světle přichází zase tma. Však my to zase rozsvítíme. Tady ale horko. A vy, milí diváci, nezapomeňte, jak vy k my, tak já k vy až do hrobu. Vašeho.